Plzeňská Škodovka má za sebou další strašně náročný zápas s vítězným koncem. Milane, bude se o to lépe regenerovat? Tak zítra máme individuální trénink, takže je to i trošku potřeba. Dneska to bylo velice těžké utkání. Vítkovice hráli skvělý hokej, hodně do obrany, hodně fyzických soubojů, takže zítra si o trošku odpočinem, aby jsme se připravili na tu Kometu. Dostali jste se až na 40 střel, které letěly na jejich golmana Dolejše. Byl to on, kdo byl tou hlavní překážkou? Tak nevím, jestli to byl on, ale těch šancí jsme tam měli, dá se říct, hodně. Těch vyložených tam taky bylo docela dost. Jenom škoda, že jsme nějakou neproměnili, aby jsme se trošku uklidnili dřív v té hře a mohli jsme ten zápas otočit ještě trošku dříve. Takže samozřejmě i tak jsme za to rádi, že se nám to podařilo za stavu 2-0 otočit a že jsme z toho zápasu dokázali vydolovat ještě 2 body. Říkáš ze stavu 0-2, ten gol na 2-2 byl z tvé dílny, našla tě pěkná přihrávka před brankou. Přesto chviličku si ještě ten puk zpracovával, viď? Nebylo to tak jednoduchý? Fantastická nahrávka od Sklendy. Já jsem se trošku i lek toho, protože to tam hodně přijítlo rychle, že jsem se bál, aby mi to tam nějak neskočilo. Viděl jsem, že golman to má těžký, že nejspíš bude skákat, ale snažil jsem se rychle zakončit, aby mi to tam nechytal jako přímý zákrok, takže krásná nahrávka a dá se říct, že pro mě to byla už lehká situace. A radovali jsme se s tebou ještě jednou, když jsi byl jediným úspěšným exekutorem v 6. sérii nájezdu. Měl jsi to připravené, co jsi vytáhl na jejich golmana? Měl jsem to připravený, ale trošku dá se říct, že mi přečetl. Vystál mě perfektně. Mě už zbývalo jenom zvednout puk přes beton, což se mi podařilo a bylo to i se štěstím trochu. Přesto, Milane, štěstí bereme. Velká gratulace ke 2 bodům. Děkuju moc. Hele, má to za sebou hodně dramatický utkání s Vítkovicemi. Jaký to bylo z tvýho pohledu? Tak Vítkovice přijeli podle mě s jedním cílem urputně bránit a pouštět se do breaky v situací a to se potvrdilo. Oni sice dali gola v přesilovce, ale v oslabení, ale jinak na nás čekali ve středním pásmu a pro nás to bylo hrozně těžké se prosadit. Co jste si třeba říkali o přestávkách mezi třetinama, jak na tom pracovat, jak to zlepšit a překonat tu obranu? Tak my jsme hlavně neklesali na mysli, my jsme si pořád věřili, máme za sebou teď, máme se od sebou přijít 5 výher v řadě, první místo, takže vůbec jsme nebyli dole, furt jsme věřili a ve třetině se to ukázalo. A ty jsi to nastartoval golem, který se moc často nevidí, jak jsi to viděl ze svého pohledu? No, tak já jsem viděl příležitosti dopředu a viděl jsem, že tam najednou mě křižuje někdo ze středu, tak jsem to tam prostě napálil, no. Nevím, co Doli dělal nebo nedělal, ale propadlo to tam a šťastný gól a důležitý. Díky moc a hodně štěstí v dalším zápase. Díky.